Krásný den a vítejte v obci Osečná. Máte rádi výzvy? Nebojte se práce? Tak tahle ta chalupa je tady možná právě pro vás. Jasně, je tady hodně práce, ale ten výsledek bude stát za to. V této nemovitosti oceníte především to ticho. A také velikost pozemků, který má celkem 7,5 tisíce metrů čtverečních. Budu se na vás těšit na prohlídkách.